Na cenu Thálie v oboru muzikál nebo jiný hudebně dramatický žánr je nominovaná Hana Holišová. Ivana Korolová. Lenka Pavlovič. Moravskoslezský deník inscenaci Národního divadla Moravskoslezského. Lákadla Paříže tvoří rámec operety Ples v opeře, jehož hlavním hybatelem je komorná Hortenzie. V podání Lenky Pavlovič je nejenom skutečným hybatelem děje, ale také celé inscenace. Ostravan v roli Hortenzie excelovala Lenka Pavlovič. Poutá na sebe divákovou pozornost, kdykoliv se objeví na scéně. A já teď poprosím legendu Českého divadla, pana Jiřího Suchého, aby byl tak laskav a přišel nám oznámit, která z dam získá Thálii. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. A prosíme o vyhlášení. Takže velmi si považuji, že mohu oznámit, že svou postavu opatřila nejen brilantním a jiskřivým zpěvem, ale také nezbytnou dávkou temperamentu, spontaneity i šibalství. Cenu Thálie získává Lenka Pavlovič. Dobrý večer! Gratulujeme! Prosím, je to vaše! Gratulujeme! Dobrý večer, tak to přišlo. Včera jsem si to 6x zkoušela a dneska už nevím ani jednu verzi. Takže musím improvizovat. Děkuju mockrát herecký asociaci a prezidiu. To jsem si zapamatovala. Jsem ráda, že tento rok vlastně ceny Thálie měly možnost vzniknout. Když jsem se dozvěděla, že to nebylo úplně lehký a nemuselo k tomu dojít, tak opravdu jsem ráda. Jsem moc vděčná za tu cenu a děkuji Ostravskému divadlu, že mi dalo tu možnost podílet se na této inscenaci Ples v opeře od Heubergera a děkuji panu šéfovi, panu Kevickému, dirigentovi, který umožnili, aby vznikla tak krásná inscenace a všechny vás zvu, abyste přišli se podívat, protože opravdu stojí za to. Děkuji všem kolegům, kteří se na ní podíleli a děkuji samozřejmě svým rodičům, protože bez nich by tady to zlatíčko nebylo. A děkuji všem lidem, kteří mi drží palce. Už to hraje. A děkuji svýmu manželovi, kterého nade všem miluju a který je každý moment se mnou. Děkuji všem. Děkujeme. Děkujeme, krásný večer. Děkujeme.